Jdeme si dát další GTA online s Tomášem. Vzhledem k tomu, že začal na svém kanále zkoušet těžší mapy, tak jsem se rozhodl, že mu tak nedáme nic zadarmo. Máme tady dvě mapy. Jedna je taková jako basic, ok, prostě třeba jako 50%. A ta druhá bude něco složitější, třeba 25%. Jo, tak my jsme hráli 26% jakoby teď před chvílí v mém videu a nakonec jsme to lívli, tak uvidíme, jak to dopadne jako. Budeme doufat, že se nestane to stejný. Já pořád nechápu, že jsem si nekoupil tady toho Fiata 500, prostě, když to je tak dobrý auto. Prostě, já bych to tak strašně chtěl, tohle starýho kulatýho Fiata bych chtěl strašně moc. To je jako... A když jsou v dobrém stavu, tak jsou hrozně drahý. To je pravda. To je pravda. A já nejsem ten hračička, abych koupil nějaký zrezlej a celý to vole brousil a vyvařoval, takže... Ono se ti to ani moc nevyplatí, hore, lepší si koupit už hotovýho. Jakoby, to musíš hodně chtít. Takový zajímavá mapa. Vidíme ji celou vlevo. To už se podíváš. Jako zábavný projekt, no, to už se nevyplatí jinak. A jo, jako to celý. Musí tě to bavit, je to jako, že si to děláš prostě jako pro zábavu, ale nikdy to nebude tak, že si jakoby zrenovuješ auto a ušetříš na tom peníze, než když si koupíš už zrenovaný auto. Nebo většinou to tak prostě je, pokud neumíš všechny ty věci dělat. Pokud si ho sám umíš vyvařit, nalakovat a tak dále, tak to samozřejmě jde, ale... Ve většině případech stejně zaplatíš víc, než prostě jakoby někdo, kdo to auto opravil hezky a teď ho prodává se ztrátou. Hlavně si myslím, že ten rozdíl toho, co bys ušetřil, už by nebyl tak markantní, aby se to vyplatilo reálně. To asi ne, no. Všechen, že jo, to už musí být fakt, že tě to baví a chceš to jako dělat. Ježišmarja, ježišmarja! Ah, tak nic. Ne! Petrův paradox. Petrův paradox mě vytrestal. Kašlu ti na Pedru v paradox. Já už se nenechám znervozňovat. Jak jako se nenecháš znervozňovat? Jedem! Můžeš si troubit, jak chceš. Já se nenechám znervozňovat. Nebourej do mě. Já do toho nebourám, ale fakt jako strašně zbrzďuješ tady ten provoz. Já jedu dobrou cestovní rychlostí, vole. Já se dám asi troubení na kolečko myši, abych prostě jako... No, a jsme tam. Bolelo to? Ne. Všechno v pohodě, tak se dej, hoď jeli se do klidu. Jeli jsme kvůli tomu pomalu, jo. Hoď se do klidu, laskavě. Vole. Co děláš prostě? Kde je tvůj problém, vole? Where is your problem, my friend? Where are you running? Why are you running? Jo, protože prostě ty jedeš strašně pomalu. Langsam. Já to mám rád takhle pomalu. Jedeš pomalu, langsam prostě. Jo, to asi nevědu. To asi nevědu. Je tenhle ten Fiat v Gran Turismo, nebo není? Je, víš. Ve Forze v Gran Turismo možná taky. No, tam je ten Mini Cooper, ten pomalej. Musíš si couvnout, by the way. Jakoby chtěl jsem tě v tom nechat, ale ty bys se do mě pak narazil po cestě, co bys si couval. Takže by se to vlastně vůbec nevyplatilo. Já jsem to viděl, jak couveš, takže už jsem se rovnou jako odhodlal, že za co tak... Ne, počkej, teď jsem se málem rozjel, to bych do tebe nabořil. Tak to je fakt těsný. Ne. Teď jsi škrtnul, takže nepojedeš tak pomalu. Tak už to nedám, jo. To jsem nechtěl. Tak já jedu. Boost. Jedu. Ty kráso, co tady máš dělat? To nejde. Kámo, tak teď. Teď je moje chvíle, kámo. Jsi to dal? Jo. Jel jsi přes ručku, nebo ne? Jo. Jel přes ručku a nedal jsem to. Zkusím bez ručky, jo, bez ručky to šlo. Jsem přes tu ručku asi moc hrabal. Já jsem moc nehrabal, já jsem se jenom napozicoval s tou ručkou, pak jsem jí pustil a jel jsem. Aha, no tak to jo. Ne, prostě, kamo, ať to nejsou fakeový checkpointy. Tak to nejsou, bude. Je to dobrý. Klidně jeď. Pohodě, já tady prostě jako fakt jako... Sám před sebe, nikdo před tebou není jako já. Na koho trubíš?
Troubím na auto, vole, tak se chováš jak Ital, prostě troubíš do prázdna, nebo? Kámo, ale když jsi v Itálii, tak musíš prostě pořád troubit, tak to je. Kámo, v Itálii se troubí, i když je ještě červená prostě na tom. No ale tak to je, a proto to v Itálii tak funguje prostě, Itálie je skvělá země, Tomáši. Já nezapomenu, jak jsme bydleli v Římě, vole, a měli jsme pod oknem prostě jako křižovatku a všichni, kámo, když se rozjížděli, tak ještě když byla červená, tak už prostě 10 aut troubilo, jako proč se nejede, vole. A celý den prostě, ve dne v noci, to bylo hrozný. Jsi nemohl otevřít ani okno. Naprosto správný za mě, tak by to mělo fungovat. Mm-hmm. A dobrý, no, kámo, tak já jedu takovou rychlostí. Ono celkové řízení Italů je jako výborný. Já jsem měl, kámo, v žádný jiný zemi jsem neměl tak moc pocit, že mě někdo jako chce fakt zabít. Jakože, že opravdu se snaží jako ještě zrychlovat, aby mě přejel prostě, když jdu pod předchodě třeba. Jaha, já jsem myslel, že jsi řídil v Itálii. Ne, no kámo, tak to bych... Kámo, řízení v Itálii je o dost víc pohodový než v Čechách. Prostě spousta věcí tam je naprosto jakoby v normálních a běžných a měl by se normalizovat i tady. Mhm. Troubení a gestikulování. Mm-hmm. Dělat tady málo lidí. Zasloužilo by si to, aby to tady dělalo víc lidí. Za mě. Kámo, mně přišlo, my se šli třeba po přechodě a už jsme byli fakt ve 3/4 toho přechodu a to auto bylo daleko, takže jako tam už se nebavíš o tom, jestli tě má pouštět nebo ne, jestli to je nějaký ohrožení. To už jako prostě máš přednost. A kámo, mně přišlo, že ty auta třeba ještě začaly vyložit jako zrychlovat. No a tak to je jasný, tak protože se loudáš, to je normální. Zrychli nebo tě zabiju prostě, běž jako. Tak jsme museli přeběhnout ten zbytek toho přechodu, aby jsme se vůbec dostali pryč, to bylo hrozný. Jako. Ale to je proto, že se loudáš. To je normální. No, to je, že se loudáš a mezi tím, kámo, snaží se někam dostat autobusem a autobusák, vole, má 2 hodiny siestu a nejde podle jízdního řádu, protože se mu nechce, vole. Tak to ale je... musíš, tak mu musíš dopřát trošku volna, ne, to je jasný. Všichni nejdřív hrozně spěchají a pak když se potřebuješ ráno někam dostat, tak mají buď stávku nebo siestu, ty vole, kámo, Itálie je fakt místo, kde bych nechtěl žít. Kámo, prostě jenom za takových podmínek můžeš žít prostě jakoby krásný, bezpečný a pohodlný život, jinak to prostě nejde. A, jo, jde to, yes, kámo, já jsem si dal třeba 2 kolečka a pak jsem tam normálně skočil. No to jsem udělal předtím, ale asi jsem jel blbě. Budu, jak teď si budu dávat sakra pozor na tady to zúžení. A rozhodně to nepojedu plnej. Jak moc jsi zdal ty kolečka jako? No 2, ale jakože zatáčel jsem v podstatě skoro na plno a pak jsem jako povolil, aby to krásně vyšlo. Aha, já se tady musím rozjet, ale. Jo, kámo. Jo. Jsi tam? No. Na boku, ale. Dobrý! Let's go, jsem tam, mám další checkpoint. Jsem za Glutine. Kámo, no tak to ne. Nice, to byl poslední checkpoint před cílem, tak to by byla velká škoda, kdybychom jakoby ho nedokázali prostě... Je, ale já tady ještě musím dělat tohle. Dobře, tak když tady nespadneš, tak ti nedám DNF, prostě to je za mě fair deal. Aha, ježiš, tak to je... Jo, no právě. Dobrý. To jsem se rozdělal zbytečně. Tak jo, Tomáši, máš 30 vteřin na to, aby si dojel do cíle. Gratuluji k této mapě. To byla ta jednodušší mapa dnešního dne a jdeme si dát druhou. Ale ještě předtím zjistíme, pokud Tomáš má DNF, anebo ne! No počkej, 22 vteřin, já jsem ve vzduchu, vole. Už jen 22 dní. Ale myslíš, že dopadnu na heliport? No, tak. Skoro. Šiu! Dobrá práce! Druhá mapa. Nemáš se čeho obávat. Dobře. Mám méně procent než tamta. Ale nemáš se čeho bát. Mhm. Let's go. Bylo to nutný. Takhle to dopadne s tebou. Jo. Když špatně budeš dělat hodně. Aha. Jo, počkej, tady jsem měl... No, dobrý. V pohodě. Už jsem se... V korunách stromů. Cítím beznaděj. Když tak kde seš? Ale ty máš custom, nebo proč máš červený kola? Já nevím, to nám dalo náhodně. Aha. Jsi vypnul custom auta. No já se říkám. Je, pane policisto, je. Omlouvám se, to bylo nedorozumění. Jo, aha, já jsem zapomněl, že v GTAčku jsou vlastně... Jo. Křoviny prostě jako... typu pevné. Dobrý, jsem v chillu, kde seš ty?
Na křovině. Na křovině nebo v křovině? Na živém plotě. Říká se v brindě nebo v brinze? V brindě, vole. Jo, dobrý. Jsem se teď nebyl jistý. No ne, tak jako mohl bys říct, že seš... Tak co je brinda? No, jako... V loji, že seš prostě. No. Brinda, máš brindák, tak to je, ti padá od huby asi, já nevím. No ne, ale tak co znamená, že seš v brindě? Co znamená brinda? To bude nějaká věc prostě, asi staročeská, že jo? No tak buď to můžu hledat, anebo můžu jet, tak... Hej, sare? Nebo... Ten má Google asistent, ty chvíle. Aha. Sare, vole. My máme Siri, oni mají sere. No, takže máme něco. Tak se zeptej Google asistenta normálně, ne? Nebo jako... Počkej, tak teď jedu, ne? Do prdele, já jsem takový idiot. Nechutný, nekvalitní nápoj nebo řidký pokrm. Synonymum břečka. Aha. Takže seš v brindě, seš v nechutném nápoji. A počkej, ale tak můžeme si najít etymologii brinda. No, no právě, etymologie brinda. Potíže, šlamastika, kaše. No, tak to nám došlo, že jo, ale... Nikde. V čase 9. století užíváno v Čechách jako jméno, například Brinda Markrabě Stas a poté jako příjmení. V zemích anglosaských je dodnes užíváno jako jméno Brinda, podobně jako Brenda. A je to taky jakoby po té břečce pojmenovaný, nebo? A kámo, já nevím. What the fuck? Je, ahoj. Ustál a ty si dojel ke mně. Ne. Kámo, co tam dělalo to auto, viděl jsi to? Viděl jsem, no, taky jsem na to koukal. Ty tam najížděl nahoru. Takže prostě kámo, jako... Kámo, ty jsi vyfinesil, ať mám googlit Brinda, abych na to nepočkal. To není pravda, já nechci, abys to mě čekal, Tomáši. Takhle jsi tě vyfinesil, ty vole, a pak budeš říkat, že jsem na tebe nečekal, že já přece na tebe nečekám. Ty krás. A ty na sebe nečekáme. No jasně, v pohodě. A tak máš u mě jedno googlení dle libosti, až budeš prostě potřebovat. Jo, jako ber to pozitivně prostě. Ne. Že na to vlastně něco získáš. Mhm. Tak jako Markrabě Moravský. Markrabě Brinda Stas, vole. Pan Brinda. Co to zase spadnou, vole, pane Markrabě? Markrabě nebo Barkrabě? Markrabě, kde jsi slyšel Barkrabě, vole? No ne, tak jakože bych chtěl rád bary, ale byl pořád hrabě, takže... Je, možná když si otevřeš bar a seš vedoucí, tak můžeš být Barkrabě, jako. Jako já jsem vždycky chtěl prostě jako továrnu, jenom abych mohl, se mohl říkat pan továrník. A zase já mám v podstatě továrnu na videa, takže bych mohl si říkat jako továrník. Kamo, what the fuck? A jsem tam. Kámo, nezastavuj. Vzal jsem si svý místo zpátky. Jeď! Teď jedu. Jeď! Klidu. Kudy? No, ty idioté! Ty jsi do mě nar... Kámo, máš retardaci! Cože, já jsem do té narazil. Kámo, zabiju tě. To jsem nechtěl, kámo, promiň. To jsem fakt nechtěl, čaj, nezlob se. Jeď ale, nezastavuj. Pohodě. Jo, to je dobrý závod tohle, to je dobrá mapa. Au. Au, jo, tak tenhle se dá projet, aha. Ne, co se dá projet? Křovisko? Jo, křovisko. Křovisko. Dobrý, už jsem myslel, že si to došoupeš prostě jako... k dalšímu checkpointu dříve nežli já. Naštěstí... Kámo, proč některý jdou projet a některý ne? Ty samý. Kámo, ta textura vypadá úplně stejně. Naštěstí nikterak, nebo nikoliv. Já bych raději použil nikterak. Nikterak je asi moje oblíbenější slovo než nikoli. O čem jsme se to bavili předtím, než jsi do mě začal narážet? O tom, že když seš barkrabě, tak seš vlastník baru. Ale těsně předtím myslím. Ne! A proč to, existuje hrabinčin dřez a ne hraběho řez? Občas si myslím, že máš fakt nějaký problém, ty vole. Ne, musím je zase odsaď. Tak hrabinka se původně používalo podle mě jako manželka, až pak jako existovaly hrabinky, které reálně něco sami vedly. No, takže Markrabinka klidně mohla existovat. Tak ale... To je stejný jako Macron a Macronka.
vole, ale tak to se nemusí přechylovat stejně jako hrabě a hrabenka. To... A jako z jakého důvodu? Tak je král, a ne královenka, ale královna, vole, tak to jako... No takže by to byla markrabka spíš za tebe. No, markrabka cigaret třeba, jako já nevím, vole. Zlatý chmáček. A nebo hraběnův řez. Hraběnův řez. Do prdele! Jak jsi řekl hrabě německy? To nevím, ty jsi měl němčinu. Já nevím, já jsem slíbil paní učitelce, že už nikdy nebudu mluvit německy a teď se mi potkal na tom plese a řekla mi, že viděla naše videa, kde jsem o tom mluvil. Tak jsem se trošku zděsil a zeptal jsem se, jaké videa a ona, no jak jste mi to řekla, konečně jsem se to dozvěděla po těch letech s těma učebnicema, jak to měl Patrik a já. Je. Je. Tak teď už je to jedno, že jo? Teď už jo, no. Teď už je to skoro promlčený. Právě. No, kde jsme skončil? Jo, hraběnův řez. Takže myslíš, že když by jako první byla hrabenka... Kníže a kněžna. Že... Kníže a kněžna. No. No? A? No tak to není, vole, kněženka, vole. No tak počkej, proč není hraběna? To nevím. Že prostě byla hrabě to, a hrabka. Hrabě a hrabka. Kámo, prostě to začali říkat tak, jako já nevím. No a co když se to tak říkalo jenom v pohádkách, ale reálně to nikdy hrabenka nebyla? Neuvažoval jsi nad tím někdy? Jakože neexistují žádný dobový písemnosti, jo? Jo. Že lidi vole, začali vyrejvat do hliněných tabulek v roce 1920, nebo ne, jak já beru až knihtisk. Já nic předtím nerespektuju jako důkaz. No a prosím tě, můžeš nám říct, kdy byl vynalezen knihtisk? 1350? No, to byl, ale dobře. 1350? No, bylo to v půlce 15. století, tak. No tak to jsem, takže jsem to řekl správně skoro. Já si nemyslím, že to bylo 1450, nejsem si teď přesně tím rokem jistý, ale bylo to v půlce... No ale dělal jsem to správně. No, a teď mi prosím tě řekni, kdy byly hrabata a hrabinky? Jak byla zlatá, byla sicilská. To asi ještě ne, hele. Tak to nebylo žádný hrabě. A co když byly a nejsou o tom důkazy, protože prostě jako někdo jiný prostě vymítil, že třeba byl hrabě a hrabka a prostě jako jí to nelíbilo, jak se začala říkat hrabenka. Tak to nevím. Chápeš, oni mohli mít nějaký koncept prostě, který používali. Do prdele už! Wow, to bylo možná trochu rychlý. Dost. Tomáši, jenom bych ti rád řekl, že jsem na checkpointu číslo 60... 60. Cože? Jo. Jakože seš checkpoint před cílem. No, protože tady bylo hodně free. Kolikátý seš ty? Na tom samém, vole. Třeba od 40. už jsou jenom checkpointy zdarma. A ty seš na kolikátým? Na tom samým, vole, 16! Ty seš na 16? Ano, protože se tady nemůžu dostat přes tu římsu podělanou. No ale to je jenom z toho důvodu, že nerespektuješ prostě jako hrabnosti. To je z toho důvodu, že s tebou řeším tyhle ty nesmysly a nesoustředím se na to, vole. Co zajišťovala tabula? Hele, ty se k tomu dostaneš, ty dáš dohromady. No, Sicílie, prostě jako, zlato ze Sicílie, že... jo. Zlato ze Sicílie prostě zařizovala. Tak si tipně, vole, aspoň. To víš, nevím, ne? bylo to nějaká mírová smlouva, ne? Ne. Ne? Válečná smlouva. Ne. Obchodní smlouva. Ale jakoby podepsalo se to díky tomu, že byla válka, ale ne, není to s válkou, to nemá ve výsledku nic společného. Embargo. Vole. Dědičnost českého trůnu, vole. Aha. Já vím. No. A ten způsob, jakým, jakoby jí, já nevím, jestli to byl Přemysl Otakar první, nebo kdo to byl, jakým jí získal, to je taky vtipnej, kámo, to je, ten tak vole, tak moc měnil strany, až prostě byl tak vychcanej, až prostě, jakoby, vyjebal se všema a, jako, získal z toho něco a vydělal na tom. Okej. Okay. Myslíš si, byl... že... Co? No ne, nic, jenom... Byla taková uvaha. Uprdele, já zase spadnu z tý římsky, kámo, já na to kašlu, já to nechci. Myslíš si, že kdybych se narodil ve stejném roce jako Kupec Sámo, že bych byl já Kupec Sámo? Nevím. Musel by ses narodit a musel by tě pojmenovat Sámo. Tak pak možná no ne, že když bych, jako, že třeba když bych se narodil jako byl Kupec Sámo, tak jestli by se třeba, jestli bych nebyl Kupec Jáno. Jenom hypoteticky.
Kamo, a kdyby ses narodil, jestli bys třeba na Slovensku, jestli bys třeba nemohl být Janošík ještě ke všemu, jako já nevím. No, aha. Ujo. Třeba teď jsem jel, kámo, na Slovensku, přes nějakou tu rodnou vesnici Janošíka, kamo, a v té vesnici neexistuje podle mě barák nebo biznis, který by neměl něco společného s Janošíkem. A tři vesnice před a tři vesnice za jsou všechno jakoby Janošíkova chata a tak všude je Janošík, ty vole. A no nejvíc Janošík bylo. A zastavil se tam v muzeu? Nezastavil jsem se v Janošíkovém muzeu. Mně Janošík nepřijde jako zase tak skvělá postava, jo. Ale to je vedlejší. Každopádně v té rodné vesnici Janošíka tak mají, kámo, kebab. Normálně kebab stánek. Okay. A místo střechy toho kebab stánku je taková ta, vole, Janošíkovská čepice prostě. Oni mají střechu vytvarovanou i s tím pérem prostě. A je to Janošíkův kebab? Tyba, já si myslím, že se nemenuje Janošíkův kebab. A dal ses ho? Nedal, vole, bylo zavřený, jsme jeli jenom okolo. Aha. Ale prostě to byla půdka s kebabem, taková ta klasická usilnice, kterou bys čekal, prostě plechová, ale má to plechovou střechu, která je vytvarovaná jako klobouk s tím pérem prostě, co nosil Janošík. Proč nepřijde Janošík jako tak zajímavá postava? Přijde mi asi stejně jakoby přehrocená postava jako Žižka, jo. Prostě to byl zloděj, ale jakoby je to národní klenot z nějakého důvodu. Takže jako Kajínek. V podstatě, kámo. V podstatě, Janošík je něco jako Kajínek, kámo. Aha, no tak to jo. Teda Kajínek, ne Kajínek, omlouvám se. Jirko, tak. Sorry. No, dobře, Tomáši, teď jsem už opravdu na checkpointu číslo 60. Jenom jsem to chtěl zmínit. Jo, to je možný, já jsem furt na číslo 16, takže... Tím pádem mám pro tebe pouze dobré zprávy. Víš, co je ta dobrá zpráva? Že dostanu DNF? Ne, že jsem lhal. A nejsem na checkpointu 60. A na kterém? 61. Jo, takhle. Tak pak je to v pořádku, samozřejmě. Dámy a pánové, toto je Tomášovo DNF, díky moc, dejte like a podívejte se na jeho kanál. Čauky, pau... Ne, chtěl jsem říct Zdárek Párek a pak jsem chtěl říct čauky, takže... Zdárek Párek! Čauky mňauky. Čauky mňauky, to je to slovo, co jsem chtěl říct.